Tak jo. Já tě viděl. Tak jo, páni a dámy, abyste věděli, o co se tady jedná. Harveyho jsem pozval do svých rezidence, do svého bejváku. A pokud mě najde, tak pokud mě najde. Pokud mě najde, dostane čtvrtku 16 diamantů ode mě. Minutou. A ještě ho slyším. Abych vám to nějak zkusil ukázat, ale ono to moc nejde. Buff. Tak jo. Ale dá mě tady asi zhruba 5 minut. Ale tak já mu dám odměnu. To je originální nápad. Tady si vem. Viděl jsem tě několikrát. Tak, odměna. Tak jo, to by bylo všecko. Mějte se, pampárově.